Tak a dá se říct, že jsme nedělali moc nějaké velké chyby, tam bylo důležité, že jsme ustáli tu první třetinu, a protože oni to vždycky chcou rozhodnout první třetinu, jsou hrozně aktivní a to se nám podařilo ubránit a pak tam napadali rychlé góly a už jsme to ubránili, no, až do konce. Mluvil jsi o tom, že kluci se během reprezentační pauzy připravovali, ty jsi měl reprezentační povinnosti a vrátil jsi se zpět na místo činu do Plzně, asi oblíbený stadion teď v posledním týdnu. Já bych neřekl, že oblíbený, ale samozřejmě se mi hrálo líp a když jsem tady byl s nároďákem, protože lidi fanili nám a teďka ne, ale jo, tady je vždycky dobrá atmosféra a vlastně jedno, jestli prostě nám nefandí, což jako nefandí, ale to je celkem jedno, důležité je, že tady ta atmosféra vůbec je a hraje se tady dobře. No. Tvůj gól byl dneska výstavní, trefil si to tam nádherně, měl jsi dopředu rozmyšleno, že nebudeš přihrávat a zakončíš? A v hlavě jsem měl, že přihrávat nebudu, protože ten obránce si docela tu nahrávku hlídal, ale přemýšlel jsem, že budu hnedka jenom střílet nad beton, ale vlastně Machy byl dobře vyjetý proti mě, tak jsem tady tohle zkusil a vyšlo to. No.